Strana 24, cvičení 5, převeďte jednotky. Aha. Takže já než se pustím do tohoto cvičení, tak se trošku budu muset rozpomenout, co já vím o převodech jednotek a tady jsou délky. Tak, já si tady načrtnu takovou tu převodovou tabulku, co jsme už kdysi měli. Co tady máme za jednotky? Máme tady milimetry, máme tady centimetry a máme tady decimetry, metry, decimetry, metry. Tak a já mám převádě z centimetrů na milimetry a takže z centimetry na milimetry. Jeden centimetr ji má 10 mm, čili násobím deseti, čili budu připisovat nulu. Tak, tady ten sloupeček ukážu první, příklad a vy potom doděláte zbytek. 26 cm rovná se 260 mm. Metry na decimetry. 1 metr má 10 decimetrů, takže násobím 10, opět připisují 0, takže 23 metrů je 230 decimetrů. 25 cm 3 mm, takže tady centimetry převedu na milimetry, to je 250, ale ještě tady ty 3, 253. Tak, ukázka z každého sloupečku, takže prosím na chvíli přerušte video a zkuste si ty další převody a za chvíli si mě zase puste. Tak, všechno hotovo. Dobrý, tak podíváme se společně na řešení. To, co jsem měl převádět já, tak jsem nezvrtal takže tady jsme připisovali 0, protože 1 cm má 10 mm, násobili jsme 10, podobně jsme násobili 10 tady z metru na decimetry a tady jsme to převedli a ještě ty milimetry přidali. Tak tohle to bylo hodně lehké, myslím, že jste to zvládli. Základní převody jednotek.